opakování, přímá čára, křivá čára, lomená čára, cvičení dvě, přečteme si zadání, správnou možnost označte křížkem. Takže si přečteme výrok A. Při znázornění přímé čáry používáme pravítko. No tak to je jasný. Kdybych to vzal od ruky, tak už to není přímá čára, nebude tak rovná. To je pravda. Aspoň já si myslím. Výrok B. Při znázornění lomené čáry nepoužíváme pravítko. Nepoužíváme. To není pravda. Používáme. To jsou vlastně přímé čáry, které se lomí a vytvářejí tu lomenou čáru. Ne, ne, to není pravda. Nepoužívám. Ne, že nepoužívám. Při znázornění křivé čáry používáme pravítko. No to ne. To by byla přímá čára, kdybych používal pravítko. Křivá čára, to jsou ty vlnky. Ne, nepoužívám pravítko. Podívám se na řešení. Huh, všechno je to zelené, takže jsem všechno odpověděl správně. Takže už vím, kdy používám a kdy nepoužívám při rýsování pravítko.